Nové modely firmy Schrade mě tak trochu vyrážejí dech tím designem, protože firma, která se hodně držela lovecký klasiky a parohů a dřeva a leštěných čepelí ze 440 nebo 420, tak najednou udělala takovouhle military tactical řadu. Velice pěkně designovanou, i ta úprava, povrchová úprava čepele je moc pěkná. V současném mažířském světě poměrně ojedinila. Najdete možná u nějakého soukromého nožíře, ale ne jako sériovku. Kameně vypadající mikarta a velice pěkně sednoucí, padnoucí nůž s příjemnou hmotností. No a mnoho lidí ocení i kydexový pouzdro, který je velice dobře padnoucí. Takže jen tak dál.